Dobrý, už je to. Ne, a to Míra točí, že jo? Protože Míra to, že jo? Ten nebude. Aha. Kočičí žádílka. Velkou kočku. To je debil. To je dobrý, tohle je sladý. Míro, posledně tam bylo tolik těžší do čuráku. Takže pistol budeš potřebovat. A to mám na sobě. Fuj! No fuj, to je prasák. Moje poplačení, moje ruce, fuj, já to vdám. No. Fuj, to kočičí žrádlo je nechutný. Teďka natáčí tam ta kamera, to je to Točí se to. Ne, tyhle to točí. Fuj. Máš držet hubu. Kámo, jak držet hubu. Kámo, to nejde, kámo, držet hubu. No dobrý, tak už tam nepij. Dobrý, já jsem se najet. Jo, kde je Nutella, kde je ta Nutella? A to podá ruku. No. Mňam. Ježiši. Dobrý. To je čistý nádobí. Tak, Neboj, vole. Hubu mám celou od Nutelly. dej to pryč ty kamery. Oh. Ty králo. Co je? Ty k Mírovi. Ne, kámo, já už to nemám. Dobrý, kámo, já jsem nasasená k Nutelly. To je tvůj byt? Hej, kámo, já už se nevyblím. Hej, kámo, já už blejt nebudu. No a ty prostě, já se na to nekoukám, já chci vás. Ne, kámo. A to byla Petrova chyba, Petr říkal. No, tak to asi pořád nebude. Ne, protože Petr zavřel pytel zrovna, že jo? No ne, ty jsi řekl, no, tak pytel. Ne, kámo, ty jsi řekl. Ale tak pytel asi pořád nebude, ale jméno, takže já jsem to vypustil. A ti jako co? Jo.